Vážení diváci, dnes budete mít možnost v našem pořadu uvidět něco opravdu neobvyklého, ba výjimečného. Nástup na vojnu, základní a odborný výcvik, podůstojnickou školu, odchod do civilu a pak 3 velká cvičení, to všechno jako jeden z mnoha, absolvoval v letech 1933 až 1937 František Pozdíšek z Brna. Že si o svých vojenských zážitcích vedl dosti podrobný deník, na tom by nebylo nic zvláštního. Zvláštní ovšem je, že ten deník nebyl zaznamenáván na papír, ale na filmový pás amatérskou 9. Jak za chvíli uvidíme, vojín Pozdíšek mohl zřejmě natáčet cokoliv a kdekoliv. Občas tu kameru půjčoval kamarádům, aby na oplátku nafilmovali jeho. Takový pohled na život v armádě, viděný zevnitř očima obyčejného vojáka, to je unikum. Určitě u nás a patrně i ve světě. Film nazvaný Moje vojna byl opatřen podrobnými titulky, ze kterých vám teď budu citovat vše podstatné. To je Turnov, kde jsem 17. července 1933 nastoupil do vojenského telegrafního učiliště. Město se mi ihned zalíbilo. Turnovská Sokolovna, kde jsme pořádali několik večírků. Štefánikova kasárna, naše dočasné bydliště. Náš první výcvik na dvoře kasáren. Cítili jsme se v jeru uboze. Velitel našeho družstva, desátník Standa Janus. Tváře budoucích kamarádů, alespoň doufám. Vojín Pozdíšek, pohov. O 14 dní později. Vyrovnávání řady. Špičky bot musí zařezávat. Už nám svěřili pušky. Naše družstvo teď už nebezejmené. Celá 4. rota poprvé na cvičáku. Velitel nadporučík Plch. Jeden z našich pochodů do nedaleké Bělé, kde většinou probíhal odborný výcvik. Skoro každý den jsme natahovali dráty, navazovali spojení a pak jsme to celé zase rušili. Znali jsme tam každý strom a tu obec jsme nenáviděli. Když jsme uprostřed kurzu byli rozděleni na drát a rádio, dostal jsem se k rádiu. To ale přišlo až později. V Turnově jsme se museli spokojit jen s polním telefonem. Další důkaz, že jsem nejenom filmoval, ale občas i pracoval. Zpátky do kasáren, s hudbou a zpěvem. K odbornému výcviku patřilo i kreslení v terénu. První hodinu jsme měli 16. října pod velením kapitána Teplého. To je Franta Klapač. Nejmohutnější voják v celém učilišti. Veselka a zase já. 21. října jsme skládali přísahu. Kameru jsem svěřil Frantovi Kubešovi, k
který z okna ve třetím patře stihl natočit už jenom náš odchod. O týden později byl velký svátek. V 9 ráno jdeme do města oslavit 28. říjen, 15. výročí republiky. Kromě našeho telegrafního učiliště s velitelem plukovníkem Švecem se slavnosti zúčastnil i třetí prapor pěšího pluku 47, který sídlil v jizerských kasárnách hned naproti nám. Řekl bych, že tato reportáž se mi docela povedla. Turnovský důstojnický sbor. Nakonec jsme kolem bývalého kláštera provedli defilé. Obyvatelstvo se přidalo. Odpoledne na sokolském cvičišti proběhlo veřejné vystoupení vojska. Vzadu jsou dobře vidět naše kasárna. Po skončení školy jsem byl odeslán do motocyklového kurzu v Českých Budějovicích. Z ochozu Černé věže je na město moc pěkný pohled. Na cvičišti jsme se měli učit jízdě na sidecarách. Bohužel se ukázalo, že někteří vybraní adepti neumějí dosud jezdit ani na kole. Při této jízdě s instruktorem jsem havaroval. Bohužel v kameře zrovna došel film. Po nepříliš slavném ukončení kurzu byl jsem na zbytek vojny odvelen do rodného Brna k telegrafnímu praporu 2. Telegrafní kasárna byla v Králově Poli v areálu bývalé kadetky. Pohled zevnitř. Začal mi běžný vojenský život, pochodová cvičení, bojový výcvik a několikrát týdně cvičení s radiostanicemi. Už jsem byl četařem a tak jsem mohl prohánět ostatní, tedy pokud jsem zrovna nefilmoval. To jsou radiostanice, se kterými jsme jezdili do terénu. Byli jsme namačkáni v malém skříňovém radiovoze. Cvičili jsme obyčejně na břehu Sradky u Jundrova. Thank you.
ruční výroba proudu pro radiostanice. Ten klikotoč se nedal vydržet moc dlouho. Na jaře 1934 jsme na cvičení začali jezdit s novou motorizovanou radiostanicí Vzor 29. Opět jsme na důvěrně známém místě u Jundrova. U této stanice už nebylo třeba točit klikou. Anodový a žhavitý proud dodávalo toto benzínové soustrojí, když právě nemělo poruchu. Teď právě nastala jedna z těch poruch. Začátkem června jsem byl s několika kamarády přidělen ke druhé rotě. Před aspirantskou zkouškou jsme na královopolském cvičáku po celý týden trénovali stavbu vedení. Znamenalo to postavit sloupy, natáhnout dráty, navázat spojení. Co se pracně postavilo, za chvíli se zase bouralo. Po úspěšně složené zkoušce jsem se vrátil zpátky k radiorotě. Července 1934 jsme se v ulicích Brna zúčastnili velké vojenské přehlídky k 17. výročí bitvy u Zborova. Celý náš prapor vyrukoval v plné parádě. Já jsem díky filmování pochodovat nemusel, ale naběhal jsem se víc než dost. Nastupuje dělostřelecký pluk 106. V sobotu 14. září 1934 konečně nastal den, na který jsem čekal 14 měsíců. Byl jsem propuštěn, tedy František Pozdíšek byl toho dne propuštěn do civilu. V lednu příštího roku byl povýšen na podporučíka a potom do konce první republiky byl celkem třikrát povolán na cvičení v terénu, jednou dokonce na Slovensku. Na všech těch cvičeních rovněž více filmoval, než cvičil. Později různé záběry z pobytu u brněnské radioroty se stříhal do celkem hodinového pokračování filmu
Moje vojna, ze kterého vám v dnešním pořadu stihneme ukázat už jenom těchto pár úryvků.